bratři a sestry, laš a juákan mutlak balkul mumkin. Ha, mám tu asasína jedničku, slíbil jsem, že to dokončím, tak to prostě dokončím. Jo, vím, že tenhle let's play mi trvá už více jak půl roku, ale ona to trošku koresponduje s tím, že let's play není zrovna můj nejoblíbenější žánr. Mimochodem tady jsou šachy, všimli jste si, že jsou tady šachy? Tady, na základní asasínu, no není to krásný, já myslím, že se to úplně líbí, to je strašně krásný, no dobře. Teď se dostáváme do té fáze hry, která mi zrovna moc nevyhovuje, se přiznám, protože teď už to není ani tak moc o stealth, plížení, akci, ale čistě oboj. A jak jste jistě mohli poznat v průběhu tohle let's play, tak boj není moje silná stránka, jak sami vidíte, tak parkour taky nedoháje, sakra. Dobře, dobře, ne, no, klidu, nahoru prosím, byl bys tak laskav, ale tak jde, děkuju. Mimochodem, já jsem si to jste už možná poznali, já jsem si to přepnul na trošku jiný styl hry. No dobře, přepnul asi, není úplně nejvhodnější termín, prostě jsem si připojil gamepad, konkrétně PS4-kovej. PS4-ku nemám, ale abych si tak nějak, no by masturboval by bylo velmi ošklivé slovo, ale abych si tak nějak, abych si nepřipadal tak nějak frustrovaný, tak jsem si aspoň pořídil DualShock 4 a používám to k hraní Assassinu. No fakt jsem si ověřil, že s tím DualShockem se i jednička hraje mnohem líp, nebo vůbec obecně s gamepadem. Takže, prosím vás, jestli máte Assassiny, doporučuji pořídit si gamepad. Je jedno, jestli nějaký obyčejný, nebo Xboxovej, nebo DualShock 4. Ono mimochodem, DualShock 4 je plug and play, to je úplně úžasný. I DualShock 3, jako k PlayStation 3, funguje docela dobře s PCčkem a člověk si musí stavit nějaký komunitní driver, ale pak říká kdo. Jo, říkáš ty, jasně, už beru doha. To bylo rychle, než jsem chtěl. No, nevadí. Chtěl jsem říct tohle, že čtyřka... Jo, hele, to je ta... Žebračka, když před... No prostě před tou ženskou, co žebrá, když vlezete na střechu, po vás začne házet šutry, mrcha jedna. No, chtěl jsem to říct, že DualShock 4 je prostě plug and play a to je naprosto úžasný. A teďka nevím, jestli jdu vůbec správně. Abych vás trošku uvedl do děje, tak teď se nacházíme teda už téměř na konci hry, kdy musíme jít zabít do Arsuvu Roberta de Sable. A jak říkám, půjde o boj, ne o plížení, takže já doufám, že aspoň s tím DualShockem 4 mi to půjde líp. Jako fakt, když jsem to hrál, pamatuju si velmi dobře, když jsem to hrál, pokaždý, když jsem to hrál, tak u této časy jsem hrozně rageoval. Jak u té bitvy v Arsuvu, tak potom u toho výsledního boss fightu. Já už beru doha. Tak u toho, řekněme, boss fightu úplně nakonec, to bylo strašný. Ale třeba s tím DualShockem mi to půjde líp. Fakt nejsem na boj moc dobrý skler. Mimochodem s let's playem. Já, jak jste viděli, jak tohle je snad jediný let's play, který jsem jako fakt tvořil. A můj postoj k let's playům je takovej, no, není moc pozitivní. Protože podle mě slovo let's play je skrytě hodnotící a občas slouží k negativnímu označení nějakého konkrétního herního videa. Takže já jako neříkám, že bych netočil něco ve stylu let's play. Aha, dobře. Neříkám, že bych... Počkejte. Já úplně blbě. Aha, no. Debilita asasína. Chtěl jsem říct, že tohle, že ne, že bych se úplně vykašlal na typ videa aka let's play, ale třeba v rámci strategických her, to jsem už na sebe práskl, že bych chtěl točit Chogu na dvojku, a teďka co mám spravenej, co se stalo, jo, zapomněl jsem držet správný šudlíček, ale teďka co mám, a to není vlajka, myslím, že to je vlajka, to je ten pobudek, kterým se můžu podovat. Dokončím větu samozřejmě, že teďka co mám spavený herní počítač, tak můžu Shogun 2 točit. A asi bych to pojmenoval jako strategické hraní nebo tak nějak, protože to slovo let's play je na YouTube jednak strašně používané, jak říkám, je to skrytě hodnotící, což není zrovna moc, moc vhodný, že jo. No, já jsem kreten, mimochodem mapu v Assassinech, já jdu dobře, víceméně. Co jsem nechtěl. To je úplně super, že jak jsou tady čudlíky, tak share buttonem normálně názvujete mapu. Já nevím, ale doprčic, k čemu je asi touchpad? To jsem neskusil, hele. K ničemu, jasně. No, jako je pochopitelný, že jako na standardní používání je to k ničemu, protože no, není moc čím to používat. Ale mě zajímalo, protože možná kdo máte DualShock 4, tak víte, že kromě toho, že po touchpadu jde jezdit, tak jde i zmáčknout. Tak mě zajímalo, co to udělá. Neudělalo to nic. Takže pánové, já se s vámi loučím, děkuji, že jste mi v tomto městě dělali společnost a snažili jste se mě zabít. No teďka s vaším dovolením beru doha.
Nože, a teď se dostáváme do té velmi krásné části tohoto videa. Měli se přestat chovat jako dítě. Ale já jsem rád dítě. Teď se dostáváme do té velmi krásné části videa, kde si téměř rozbiju tlamu, ale kde osedlám svého koníčka Aliho, pokud to tam jdu. Jo, tamhle je super. A střihnu to, protože teď nás nečeká nic jiného než krásná cesta přes celý to pos... údolí lomeno království. Což je, řekněme, běh na dlouhou trať. Kam jde? Co jsem zmáčkala? Dobře, počkej, a čím se dělá cval? Cval se dělá... Jo, tímhle. Člověk si zvyká na nové věci. Nože, teďka budu následovat střih přímo do Arsovu... teď! Sakra. Tak, a jsme v Arsovu. Tady, pokud mě paměť neklame, došlo k jedné, no, ne příliš významné bitvě, ale k bitvě tady došlo. A jestli mě znovu paměť neklame, ano, přesně to jsem čekal. Pokrojící armáda. Budeme chvilku šmírovat. Přiznám se, že na tu zelenost nevidím, k jaké straně to patří, ale... no... a tam asi nezáleží. Prostě pro nás jsou de facto obě dvě strany nepřátelský, takže je to úplně jedno, jestli jsou to muslimové nebo křesťani. Jinak... dobře, jdou po nás, už to vidím. Jinak, co se týká historických souvislostí, tak bitva, jestli mě paměť neklame, skončila pro křesťany vítězstvím. A mě teďka čeká, au. Dobře, tak vy si chcete prát, jo? Au, dobře. Dobře, ne, pardon, zapomněl jsem, dobře, jo. Aha, jasně. No, považuji si mě schodit dolů, ty grázle. Dobře, teď mi trvalo pár sekund, než jsem se znovu seznámil s ovládáním, ale na to, že jsem se lekl, začala strašně hlasitě hrát ta hudba. To považuji za asi nejiritující, nebo nejvíc iritující věc, že někdy vám začne hudba hrát tak hlasitě, že vám to urve uši. Fuj, tajbl. Dobře, musím si trošku posunout sluchátka. Jo. Bitva teda skončila vítězstvím pro křesťany, ale nešlo o nějaký velkolepý vítězství, protože už dlouho předtím došlo k bitvě u Hattinu, kterou křižáci prohráli teda těžce, nekompromisně, a byl to takový, řekněme, počátek pádu křesťanských států ve svaté zemi. Tak, a teďka tady budu číhat a nechám je slézt dolů. A takhle to tady po jednom pobiju, to je klasický způsob. Hra na kočku a myš. Čímž já jsem pravděpodobně kočka i myš zároveň, a oni jsou jen mouchy. Sakra, dobře, beru zpátky. Označit a útočit, jasně. To, řeknu vám, že to ovládání s gamepadem, nebo vůbec jakýmkoliv s DualShockem, nebo prostě gamepadem, říkejme tomu pracovně gamepad, je dost jiný, ale ovládá se podstatně líp. Když na to zvyknete, tak... au, tohle nebyl ten příklad, ale... ale třeba se mi občas podařilo dát i kombinovaný zabití. Dobře, a ty si, kamaráde, říkáš vloženě o smrt. Ne, dobře. Dobře, kryje se tímhle, ne, počkejte. Nekryje se, aha, já nemám označenýho, to je ono. Zapomněl jsem, že DualShock vyžaduje označení, aby fungovaly. Dobře, já jsem zapomněl, ovladač vyloženě vyžaduje, abyste měli nepřítele označenýho, aby to fungovalo, takže, dobře. Dobře, já ho zabiju protiútokem hajzla, kašlu na něj. Dobře, teď jsem se zamotal do vlastní věd, za to se vám omlouvám. Dobře. Teďka největší strana zabít tady tyhle tlučišníky, protože ve chvíli, kdy... ačkejte, já zkusím nějak obechcat, jestli to půjde vůbec. Jo, já jsem ho nedořekl. Ty, jak jsi to udělal? Já tě chytím. Trolololololololo. Že mě nešlápneš na ruku. Dobře. Ono občas inteligence... řekněme NPCček v Assassin's Creed je trošku kulhající, já si to vám říct, že tohle je docela typický příklad. Takže bys mě dupnul na ruku, no jasně, on mě dupne na ruku, ale nic se mnou nedělá. Ty je vloženě smutný. Schováváš se jako krysa. Jasně, evakuj se. Jasně, uteč. Prolič se, a ty... kdo utíká, dobře. Bitva u Hattinu nasledoval pát Jeruzaléma. To bych měl doříct tu větu, když jsme u toho dějepisu. Já nevím, jestli jste viděli film Království nebeské, ale ten film považuji za absurdní fail, protože... Království nebeské popisuje bitvu o Jeruzalém, které de facto nikdy nedošlo, protože Jeruzalém po bitvě u Hattinu padl téměř bez boje. Doufám, že to říkám dobře, jestli ne, tak se rač. No, hele, god. A už tam zase lítám, už jdu nahoru. Tak. Pojďte nahoru, já vás tady pěkně po jednom. Hezky u žebříku.
To je ta nejlepší taktika. Dobře, už ne. Hele, ze mě, pardon, že jsem se teďka zarazil ve své promluvě, ale teď jsem úplně zíral, jaký se ze mě stal Terminátor. Najednou to jde, co? Najednou to jde. Jinak co se týká bytů a Orsovu, tak to tak nějak srovnalo síly, ale ten pád, řekněme, křižáckých států už byl od bitvy. Teď nevím, jestli jsem to řekl úplně dobře. Teď nevím, jestli jsem řekl Arsův Hattin. Zapomeňte na tu poslední tu, kterou jsem teďka řekl. Chtěl jsem říct, bitva u Arsovu skončila, teda jak jsem říkal, vítězstvím křesťanů, ale že by se jednalo o nějaký důležitý vítězství, to v žádném případě, protože bez tak od bitvy u Hattinu směřovali křižácký státy k pádu. A míň keců víc hry, takže au. Já jsem dal to křovi, to mi teda řekněte. Jo. Státa času. Dobře, teďka můžete sledovat zvukovou hru, dobře už ne. Tak pánové, prosím. Je na tohle je ten moment, který na Assassin's Creed nemám rád, kdy se vojáci rozhodou, jestli zautočit, nezautočit. Je takový trošku v rozporu s plynulostí hry, ale na druhou stranu, kdyby všichni vojáci utočili najednou, tak by to asi bylo nehratelný. Dobře, já jsem uměl s tím gamepadem i kombinovaný kill, ale to, co člověk musí vrcholně soustředit. A ne aby mu, v cestě stalo křoví. Tak jako já, když už dostávám nářez tady, tak já nevím, jak potom udělám ten finální, no ne, finální, téměř finální duel s těma křížákama na konci, který je, jsem zapomněl, jak se, jo, ne, to je nějaká možnost, tak se vytrhnout z toho sevření, já jsem zapomněl, jak se to dělá. Jo, počkat, už to vidím, jo. Až tak, až mě příště chytí, tak už budu vědět, jak. Nebo ne? Jo. Už to budu vědět. Snad. Jo. Tak ono, co se týká kombinovaných útoků nepřátel, tak to je maximálně ve hrách, kde váš hlavní rýna umí akrobaci. Dobře, teď jsem chtěl udělat ten kombi kill, ale ta hra mě nenechala. Jo, počkejte, teďka bych šel správným směrem, jo, díky bohu za GPSku. Tak. Jak se vidíte, tak ta atmosféra tady je podle mě fascinující, protože pak z toho skoro až půšního prostředí jste přišli do zamlžené bitvy, kde vám workshop hrozí smrt, ano, ty mrtvoly kolem tomu docela dodávají, dobře. Ale bohužel je to tak, jak jsem říkal, au, to nebylo moc hezký teda. Bohužel, jak jsem říkal, tak teď jde vložně o boj. A je konec s nějakým... Řekněme, končíš, jo, nějakým, je tak krásný, brutální, nějakým stealth prvkům v této hře, co se týká už konce hraní. Co ty, kamaráde? Budeš bojovat? Čekaj, já chci na tebe nacvičit kombi kill. To nebyl kombi kill, a někdo po mně ještě střílí, dobře, počkej. Sek? Ne, tak to nebyl kombi kill, to byl prostě kill, nevadí. Tady mě ještě někdo ošíval, ale tak ti ošívači mě můžou být jedno, jako mohl bych je sejmout nožem, kolik mám vůbec nožů, by the way, 15, to jde. Mohl bych sejmout nožem, ale nože si fakt šetřím na ten finální boj. Vítej, blb, dobře. Co se bude dít tady, oni mě, pochybuji, že mě nechají projít jen tak. No jasně, ninjové v akci. Dobře, to je je fakt obojování, to se mi nelíbí. Tato část hry se mi už vloženě nelíbí, protože tady je jen o to... Dobře, kombi kill se nekoná. To je fakt o tom prostě prosekat se přes nepřítele a to už mě nebá. Tak já to nebudu moc držovat, prostě ty posekám, teďka nebudu moc komunikovat z hlediska nějakého společensko-historického pozadí, ale prostě budu zabíjet, pokud to jde. Pích, já jsme neviděli. Ano, to nevadí. Kdo jde? Kdo dal? Takže ty. Zkusím kombi kill. To nebyl kombi kill. Dobře, nevadí. Klik, klik. Au. Dobře, tak tam ten uměl protiútok. Oni není moc milé. Jsem chtěl udělat úskok. Nevadí. Já na to kašlu, kašlu. Ty prostě udělal protiútoky. Dobět protiútokama. Dobře, teď. Přesně potvrzuju to, co se o Let's Playích říká, že to je nudné komentování herních aspektů, nebo herního průběhu. No, komentování herních aspektů by ještě nebylo tak špatný, ale komentování herního průběhu to není úplně ono.
Když pravda, jako, o čem bych měl mluvit? No o tom, jak je ten herní systém pěkně blbej, že teď už jde jen o zabíjení. Ale jako, au, on si dovolil hodně. Čekaj, já se nekryju, aha, to je ono. Já jsem celé já, lidičky, jsem si zapomněl odkryt. Čekaj, teďka jsem tam tohle. Možná, ano. A to skoro vypadá, že tady jsou jako komplexní killy z hlediska kill, jak je to potom ve Brotherhoodu, ale no tak není, prostě se mi daří dělat rychlý útoky, no. Tyjo, takhle by to mělo vypadat, no, a to je proto, že se nesoustředím na komuniké, ale na vyloženě exterminé. Není to krásný? Dobře, tak posekali jsme pár muslimů, tak teďka budeme pro změnu sekat křesťany, abychom to jaksi vyrovnali. Že jo, protože člověk nesmí být nábožensky zaujatý vůči té či oné vědouce. Bože, to je cynický až na půdu. Tak co, pánové, necháte mě projít? Nebo mě nenecháte projít, co vy? Já udělám mírumilovný přístup. Dobře, necháte mě projít, pánové? Budete tak laskaví? Dobře, nebudete tak laskaví, já jsem si mohl myslet. Au, ale tohle bylo sprostý. To si říkáte rytíři? Možná jo, možná ne. Ježišmarja, dobře. Už mě chtěli ubrat dvě synchronizace. Já si nějak moc fláka, musím víc zabrat. Dobře, tohle nebyl vražedný protiútok, ale to nevadí, aspoň jsem mu tou ranou ubral. Teďka zabiju tohle. No a teďka ode mě nečekejte moc, jak jsem mu říkal předtím, konstruktivní komentář, protože... Co se to vás stíhám soustředit na to, abych dělal nějaký racionální zabíjení. V čertu s váma už. Sklapni a zemři. Já se nehodlám ztratit, já vás hodlám pobít do posledního. Ale vy jste si začali, pánové, vy jste si začali. Já nejsem ten zlej, zatím co vy? Au. Au. Dobře. Cože? Vy tohle jo? Hele, já jsem na boj strašný amatér, já už vidím, že dostanu strašný nářez. Sorry! Teď nevím, jestli jste nevzdával, chudák. A měl zařvat dřív, než jsem stačil tasit meč. Oni občas se ti vojáci vzdají, když vidí, že jste pobili všechny a ti už nemají šanci, ale měl víc rychleji dřvát, pokud se chtěl vzdát. Když se vzdáváte, zahoďte zbraň, pravidlo číslo jedna. Dobře. Já jako neprohlašuju, že je nutný nebrat zajatce, naopak, zajatce jsou užiteční. Dál ani krok! Zadrž. Přináším zprávu, ne boj. Nabízíš mi, že se vzdáte? Už bylo na čase. To je nedorozumění. Posílá mě Al-Mualim, ne Saladin. Zabiják. Co tohle všechno znamená? Mluv rychle! Máte mezi sebou zrádce. A ten tě najal, abys mě zabil? Chceš se napřed pobavit? Já se tak snadno nevzdám. Nepřicházím zabít tebe, ale jeho. Tak tedy mluv, ať se znám pravdu. Kdo je ten zrádce? Mimochodem, ten pán je Richard Lýstrce, ale já myslím, že vám to asi došlo, že jo? Konec konců už toho viděli předtím. Robert de Sable. Můj pobočník? Zamýšlí zradu. On tvrdí něco jiného. Touží po pomstě na tvých lidech kvůli tomu, co zprovedl v Akr. A já ho zamýšlím podpořit. Několik mých nejlepších mužů bylo zavražděno tvými lidmi. To já jsem je zabil. A z dobrého důvodu, vyslechni mě. William z Montferratu chtěl se Akru za pomoci svých vojáků zmocnit násilím. Garnier 1 plus. Využíval své schopnosti, aby indoktrinoval a ovládal ty, kteří vzdorovali. Sibrand chtěl zablokovat přístav, aby ti lodě nemohli přivážet posily. Zradili tě. A velel jim Robert. Čekáš, že něčemu takovému budu věřit? Znal jsi ty muže lépe než já. Jsi skutečně tolik překvapen. Je to pravda! Můj pane, stojí před námi zabiják. Jsou to mistři klamu a podvodu. Samozřejmě to není pravda. Nemám důvod lhát. Ale děláš to. Bojíš se, co se stane s vaší malou pevností. Můžete snad vzdorovat spojené moci křižáků a saracénů. Já se bojím pouze o obyvatele svaté země. Budu-li se muset obětovat pro mír, stane se tak. Nacházíme se ve zvláštní situaci. Každý z vás obvinuje toho druhého. Na tohle skutečně nemáme čas. Musím se setkat se Saladinem a dohodnout jeho pomoc.
čím déle to budeme odkládat, tím těžší to bude. Počkej chvíli, Roberte. Proč? Co zamýšlíš? Snad mu nevěříš? Je to těžké rozhodnutí. Takové nemohu učinit sám. Musíme je svěřit do rukou někoho moudřejšího, než jsem já. Děkuji ti. Ne, Roberte, ne tobě. Komu pak? Pán. Nechť rozhodne souboj. Bůh se jistě postaví na stranu toho, kdo má pravdu. Je-li to to, co si přeješ? Je. Budiš. Do střehu, zabijáku. Dobře, a teď to... Ty začínají do tujího, protože jak jsem říkal, tak na boj jsem strašně levej. Počítám s tím, že to na poprvý nedělám, ale tak... Co to bylo? Hele, team kill. Ne, to nebyl team kill, to bylo pouze team hits. Ještě team kill jsem viděl. Dobře, a teďka... Au, doprčic, tak dobře, tak tohle byla chyba číslo jedna. Možná tohle jsou... Ne. Super silní stáže, takže při protiútoku je nezabijou, jen jim uberu. Ale jau. Dobře. Ani defenzivní, ani ofenzivní postoj se tady určitě nevyplatí. Dobře. To byl kombinační protiútok. Dobře, tak aspoň jeden z cesty, ale mezi tím stihli ubrat strašně moc. Ježíš, dokud je na zemi. Není to moc fair zabíjet někoho, kdo je na zemi, ale dopadč, jsem si začali. Ne, já zmatkuju, pardon, já zmatkuju teďka, dělám protiútok, kdy ho dělat nemám. Ne, úskok. Dobře. Jau, teď, dobře, teď zmatkuju, teď silně zmatkuju. Silně, dobře. No, konečně. Zapo. No, výborně. Dobře, teďka se budu chluku krejt, promiňte, pánové. Teď se vám nebudu moc věnovat. Ježíš, proč si neuskočil Altair, teď jsem zmáčkl úskok. Tím myslím úskok ve smyslu uskočit, ne ve smyslu podvod, podraz, nebo jaká je ta definice na slovníku. Ne, ty ne. Jak říkám, není moc fair, no teda. To si děláte srandu. Ok, I'm dead as... Ok, dobře. A nebo ne? Na chvilku vydržím v tomhletom na půl desynchronizovaném stavu, ty... Pánové, prosím, teďka bych vás poprosil... Teď bych vás poprosil o chvilku klidu. Nechte mě, abych se trošku zpamatoval, buďte fair! Dobře. Ne, prosím, já ještě nechci umřít! Na to zapomeň, ty grázle. Mě nikdo mátit... Ne, dobře, ne, táhněte. On mi to aspoň ubralo, když už nic. Pojď, já vám vyskočil mimo... To je podfuk, on je... Mimo synchronizaci, to není fair. Doprčic. Ne, pančic! Ty mě dlouho srát nebudeš, hajzle. Dobře. No, teďka budu asi dát očas. Musím se aspoň nabít pár těch synchronizačních bodů. Ne! Dobře, hlavně klid. Ne, dobře, to se povedlo. Doprčic! Ale už ty mě začínáš ztrát, chlape. Ne, zapomeň na to. Ale nemá smysl. Zase, že nemá absolutně smysl hrát o čas, takže se s nima se vypořádám, nebo počkám, až mi nebijou aspoň tři a pak se pustím do duelu s Robertem. Seriously? Hra je u konce, já ti dám takovou hru, je konce. Prosím, zdechni, Roberte. Dobře. Tohle mu aspoň ubere, když už nic, jo. Tady ty rány ubírají, sice ne moc, ale ubírají. Au, doprčic. Hej, tohle, já to lamím, ano, jsem si vědom toho, že to lamím. Prosím, zdechni, Roberte. Do pr... K čertu. Cakra, zhebni. Uf, tohle bude docela nadlouho. Panové, já jsem fakt špatný bojovník. Jako, jsem dobrý asasín, ale mizerný bojovník. Au, co se týká boje na blízko, jako fakt. Tichej útok, OK. Au, doháje, jdi doháje s těma protiútokama. Ne, lehni vole. Dobře. Jako fakt, řeknu vám rovnou, boj je moje nejslabší stránka a obecně ve všech asasinských dech mi boj nikdy moc nešel. Sakra, už zhebni, Roberte, buď tak laskav, prosím, buď tak hodnej. Tak. Vychutnej si můj disi Sparta kick přímo na solar plexus a... Ne, opovaž se. No jako já nevím, jestli úplně užitečný by byl bitch slap jako přes helmu. To tak na vykloubení zápěstí v tom lepším případě.
Sláva. Dokonáno. Tvé plány zemřou s tebou. O plánech nic nevíš. Nejsi nic než loutka. Zradil tě, chlapče. Stejně jako zradil mě. Nemluv v hádankách, nebo nemluv vůbec. 9 mužů tě nechal zabít, že? 9 strážců tajného pokladu. Čeho? Nebylo jich 9 zabijáků, kdo našli poklad. Ne 9, ale 10. 10? Nesmí žít nikdo, kdo zná tajemství. Prozrať mi jméno. Však ty ho dobře znáš. A velice pochybuji, že si vezmeš jeho život tak ochotně, jako si vezmeš ten můj. Kdo? Je to tvůj pán. Al-Mualim. Ale on není templář. Nikdy tě nenapadlo, jak je možné, že toho tolik ví. Kde nás najít? Kolik nás je? Co nás spojuje? Je to vůdce zabijáků. Vy, pán lží. Ty a já jsme jen pěšáci ve velké hře. A teď zbývá už jen má smrt. Myslíš, že tě nechá naživu, když všechno víš? Já se o poklad nezajímám. Ale on ano. Jediný rozdíl mezi mnou a tvým pánem je v tom, že on se nechtěl dělit. Ne. Ironie, že? Já, tvůj největší nepřítel, jsem byl tvou zárukou bezpečí. Ale nyní si vezmeš můj život a tím nakonec zabiješ sám sebe. Dobrý boj, zabijáku. Zdá se, že dnes stál Bůh na tvé straně. Bůh s tím nemá nic společného. Prostě jsem bojoval lépe. Ty v něj možná nevěříš, ale on věří v tebe. Než odejdeš, mám otázku. Ptej se tedy. Proč? Proč jsi urazil celou tu cestu? Riskoval 1000krát život. A to vše, abys zabil jediného muže. Ohrožoval mé bratry a to, v co věřím. Tedy pomsta. Ne, ne pomsta. Spravedlnost, aby mohl být mír. Za to bojuješ? Za mír? Nevidíš ten rozpor? S některými lidmi se nelze dohodnout. Jako s tím šílencem Saladinem. Myslím, že by si přál, aby skončila válka stejně jako ty. Slyšel jsem to, ale nikdy neviděl. I když to možná neřekne, lidé to chtějí. Saraceni a křižáci jsou stejní. Lidé nevědí, co chtějí. Proto se obracejí k mužům, jako jsme my. Ale muži jako vy nevědí, co je správné. Nesmysl. Na svět přicházíme kopající a křičící, divocí a nevyrovnaní. Takoví jsme. Nemůžeme si pomoci. Ne. Jsme tím, čím chceme být. Takoví jako ty. Vždy si hrajete se slovy. Mluvím pravdu. Není v tom žádný háček. To brzy zjistíme. Ale obávám se, že to nebude dnes. I v tuto chvíli bojuje pohan Saladin s mými lidmi a já se k ním musím připojit. Ale možná, když zjistí, jak zranitelný je, změní svůj přístup. Ano. Časem snad bude možné to, v co věříš. Nejsi o nic nezranitelnější. Muži, které si zanechal, aby vládli tvým jménem, ti nezamýšleli sloužit déle, než bude nezbytně nutné. Ano. Ano. Toho jsem si vědom. Je čas, abych odešel. Máme si o čem promluvit, můj pán a já. Zdá se, že ani on není bez viny. Je to jen člověk, stejně jako si ty. I ty. Pokoj a mír s tebou. No. Já bych jen dodal, že Stalin určitě nebyl šílenec, naopak ty byl taktický génius. A později, ale to tady ještě Richard výsledce neví, ale později se mezi Richardem a Saladinem vyvinulo jisté přátelství, ale o tom až za chvíli. Řekl jsem, vstaňte zatraceně! Poslouchejte! Ale ne... Vypadá to, že nás vaši zabijáčtí přátelé našli. Cože? Jak jste to udělal, Desmond? Hele, nevím, o čem mluvíte, ale ať se děje cokoliv, já s tím nemám nic společného. Přišli si pro vás a jsem si jist, že já je nezval.
Jaká je tam dole situace? Jsme pod českou palbou. Vydržíte to? Nebo mám zajatce evakuovat? Jich jenom 5 nebo 6. Máme přesilu. Máme raděné, ale vydržíme. Dostaneme situaci pod kontrolu. K čertu s vámi, Desmonde. Jako byste nestačil vy. Řekl jsem vám, že s tím nemám nic společného. Jak bych já si kontaktoval? Telepaticky? Ale no tak. Na tom nesejde. Brzy budou po smrti. Tady, poslechněte si to. Služba byla neutralizována. Záchrana se konat nebude. Já nevím, doktore. Před minutou jste šílel. Vaše malé středisko není až tak bezpečné, jak jste si myslel, co? Bojíte se, že jich přijde víc? Nemyslím, Desmonde. Co se tady Lucy snaží říct je, že už žádní zabijáci, kteří by mohli přijít, nezbyli. Za poslední rok jsme měli spoustu práce. Ničili jsme vaše malé enklávy, pouštní komunity a tak. Obávám se, že jste zůstal sám. Odpočiňte si, pane Milesi. Zítra to dokončíme. Skutku. No, já nevím, kdo řekl to, co jsem doříct skutečně chtěl. Ta jakási jistá míra přátelství mezi Saladinem a Richardem Lvým srdcem skutečně byla. Občas se vyměnili zajetce, občas nějaký dary a dokonce se traduje, že když Richard Lvý srdce onemocnil, tak mu Saladin poslal lék. A tím myslím skutečný lék, ne nějaký otrojský okoně, to v žádném případě. Jinak mimochodem ještě jedna věc, jak jistě víte o tom, že toto sídlo Abstergo Industries je v Itálii. No a ta představa, že někdo s automatickými zbraněma se vrhne na nějakou poměrně velkou budovu uvnitř Itálie, je docela zajímavá, i když jako nutno dodat, tak Assassin's Creed se odehrává v nepříliš vzdálené budoucnosti. Ta pravda, pro nás už je to minulost, ale tehdy to byla ještě budoucnost v době vydání. Takže co si oni mohli myslet, co se bude v Itálii dít? I když nutno dodat, Italové jsou docela lidí na to, aby dělali nějaký takovýhle revoltárny. Je mi líto, Desmonde. Zmínil poušť. Nemyslíte, že... Ne, poslali tam tým, ale místo bylo opuštěné. Nevím, kde jsou vaši rodiče a nemohu zaručit, že jsou naživu. Ale myslím, že se jim podařilo utéct. Díky. Díky za snahu. Není to tak zlé, jak to vypadá. O čem to mluvíte? Právě zlikvidovali doslova mou jedinou šanci se odsud dostat. A pak zjistím, že všichni zabijáci byli zničeni a... Bože, ještě stále nevím, co přesně ti lidé chtějí, ale rozhodně vím, že mě chtějí zabít, až budou se vším hotovi. Jsem v hajzlu, dobrá, co chcete, abych udělal? Zkuste trochu víc věřit. Vy jste... Věřte. Odpočiňte si, Desmonde. Budete potřebovat energii. Já doufám, že vám jasný, co tohoto gesto znamenalo. Myslím si, že víc už nám Lucy neřekne. Nejste unaven? V skutku ne. Nuže, to je pro toto video zcela jednoznačně všechno. Příště se vrhneme na boj s Almualimem, bude nás čekat tvrdý boss fight. A pokud se vám tohleto video líbilo, tak je tady tlačítko odběr, po případě si můžete mrknout na můj druhý kanál, kde mám vše možné ujeté i neujeté live action věci. Po případě v popisu videa mám taky svoje sociální skupiny, Facebook, Twitter a Sky dokonce i odkaz na moji Steam skupinu. To jsou docela dobré věci, když se chcete dozvídat o nových videích. Takže se mějte hezky, pánvičky s vámi a uvidíme se zase příště.